Ahoj, ahoj, opět se vám hlásí doktor Z, Z s dalším dílem s Ritou Tobor Warhammer z Let's Play za Skavery. Skavery, ano, ano. Obléháme Thor Surpin, mě to leze na mozek už tohle. Nic, necháme toho. Leze mi to na mozek, ale to je jedině dobře, protože to je super hra. Musím se teda přiznat, že zpočátku jsem se na to příliš netěšil, ale jo, je to super, je to paráda. A nemilé povinnosti zpočátku, nebo milé nemilé, protože to je fakt hodně a jsem rád, že toho je hodně, ale zabere to trošku dílu. Já vím, že bych to mohl dělat mimo natáčení, no trošku jakoby času v tom dílu. A já vím, že bych to mohl dělat mimo natáčení, ale myslím, že pro vás je to jako aspoň taková viditelná známka toho, že jste tam a že se jak si dostanete taky do hry. Takže pojďme na to, pojmenování. Nepoučili jste se. Já vím, že někteří z vás jsou tady noví, ale většina z vás už je na tom kanálu dlouho. Já vím, já vás znám, nebo si většinu, nebo některý z vás pamatuju. A prostě někteří, ač někteří se poučili, konkrétně třeba Mediár Kapský a ještě pár vás tam bylo, tak někteří prostě jaksi vidějí, že mám dva krysí zlobry a je vás na krysí zlobry 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pánové. 7. A to jsem ještě jednoho odradil od toho. Takže 8 vás bylo. Mám dva regimenty. Tak vidím, že už v těch komentářích je tolik lidí, co chce zlobra, tak si radši vyberu něco jiného, ne? Tyjo, než byste se dočkali dalších zlobrů, to by trvalo. Pojďme na, hele, já v tom mám trošku jako bordel, kdo byl první úplně a kdo byl druhý, takže se nebudeme hádat. Vím určitě, že Twitchovi nenažranci byli první a mám takovýho tucha, protože oni zlobili maily a úplně blbě to chodilo, ty komentáře, a YouTube nezobrazuje časy přímý. A je to tam tak jako divně zpřeházený, ale myslím si, že na 95% jsem si jistý, že kamenožrouti od kameny se byli druzí, takže naši zlobři, nebo spíš lidožrouti, oni se mají jmenovat, se budou jmenovat Twitchovi nenažranci. Jsou pěkně zkušení, hoši. A kamenožrouti. Tak, si škrtáme, pánové, vy jste svoji příležitost dostali. Dále, přišvíkovači elfů budou na řadě. Dále, požírači chaotitu. Pak, pokud se nepletu, by měli přijít na řadu špinaví lepiové, ať už to znamená cokoliv, a elfožrouti. Nadále tu máme tlupu hladových mšáků. Hezký jméno. Ale ty jsou až poslední úplně, takže si počkaj, hold. No, ti z vás, kteří se poučili, tak byli, kdo jste byli? Mutanti ze stok, kopíníci. Výborně, mutanti ze stok. Nevýhoda toho pojmenování v těch počátcích, že to zabere spoustu času. Ale hold, to už je taková ta daň. Vy to chcete? Já bych se tomu klidně nebránil to zrušit, ale samozřejmě je to lepší, když máte v tom nějakou investici v tom let's play. Tak, mutanti ze stok bychom měli. Lurkova kopita, výborně, namas, myslím, že to je od namase. Namas čte knížky. Takže zná lurka rozeklanýho jazyka. Pravýho drápa. Nebo pravou, co to je, pravá pracka, nebo něco takového, šedýho ještě tankóla z knížek. To se mi líbí ten Skaven, to je jeden z mála fakt Skavenů, který se mi jako hodně líbí a fandím Lurkovi. Lurk je prostě super. No a pak jsou snajpři z nory, to jsou střelci. Takže snajpři z nory. Tak požírači chaotitu, to jsou zlobři, to nic, krysí flusanci. Jo, nikdo nechtěl vrhače chaotitového ohně, warpového. Nebo jeden jenom chtěl. Krysí flusanci. A kopí morů,
Výborně, další kopíníci. Požírači uší. Máme klanový krysy. Já vám to teďka vynahradím tomhle díle dvěma bitvama, jo? Tak zase moc si nestěžuji. Tak lidi to přeskočte, to pojmenovávání, to je nuda, ale aspoň ti, kteří to tam mají, tak se dostanou do nahrávání tímto způsobem. Požírači uší a znetvoření myšáci. To jsou poslední kopíníci volní. No, úplně nejsou, protože tady máme tyhle. Upřímně nedoporučuji vám pojmenovávat skavenský otroky, to vám asi úplně nedoporučuji. To je banda slabá a opravdu vzhledem k tomu, že už i tihle mají tady popisek, že jsou živým štítem, tak tohle je fakt nejslabší jednotka, která asi tady je prostě. Takže takhle, dobře. No, já teda teoreticky možná to uděláme trošku jinak, protože, počkejte, ještě tady je, snipersi z Nory měli být jakýkoliv střelci, tak možná dáme noční běžce, protože oni jsou teoreticky taky střelci, jakože. Hele, dáme ti to takhle, dáme ti, ať to máme tady pojmenovaný, snipersi z Nory, to uděláme takhle a tyhle cti se budou jmenovat házeči šutrů. Ty jsi chtěl práčata přímo. Tak budeš to mít takhle. Poslední regiment práčat. Házeči šutrů. Dobře. Dáme to takhle. To je vše, prosím pěkně. Takže jenom si to uděláme rekapitulaci. Jo. Zbývá nám bouřná havěť. Zbývají nám klanový krysy. 4 regimenty. Tady kopíníci ještě jední, ale ty jsou bez štítů, tak nevím, jestli je úplně chcete, protože těch se asi třeba zbavíme. A jeden regiment nočních běžců. Jo, tady máme ještě 3 kopíníky a 2 klanové krysy tady, klasický. No, 4 kopíníky vlastně, tak to máme ještě docela dost volnýho. Dobře. Rohatá krysa nám pomůže dobít Thor Surpindar. Ano, dobijeme, příští kolo až. příští kolo. Tohle jsou zbouřenci nějací, co si ten povstalci, co se tady objevilo. Loyalita Trina je vysoká, nejvyšší jaká může být, ano. A nemůžeme s ním hejbat, tady máme našeho agenta. Kontagy, to jako je fakt blbý jméno. A já to asi odkliknu. Jediný obřad, který můžeme provést, je ta 13, což jsem teďka, jak čtu postupně to zabíječe démonům a i teďka tak jsem si četl něco o tomhle, tak prostě to číslo 13 má strašně velký pozadí, co se Skavenů týče, rada 13, 13 rún, který vyvolával Thangol na svém krystalu a tak dále. Prostě 13 hraje obrovskou roli u Skavenů. Víla, tak budeme stavět něco, máme penízky, máme trošku jsme na tom blbě, zvlášť co se jídla týče, ty bláho, my potřebujeme jídlo. Jak teda? Tady prostě nejde se dostat nějak výrazně do plusu asi, jakoby, nebo udržovat se. Jo, hele, výroba. Budovy, rituály, zajatci. OK, zajatci, můžu říct. Plán nadvlády. Bude mít ale málo peněz. Co my máme teďka? Náklady na stavbu, růst 2. Dáme plán, dáme tohle z toho. Tak, příští kolo. Dobře, co tam ještě dál? Nájezdy, příkazy. Můžeme udělat nájezdy. OK, nájezdy. Zajatci, to je zajatci po bitvě? Rituály. Rituály ale jsou tohle. Dobrý, jdeme dál. Tady jsou ještěrky. Já jsem si za ně už začal trošku tak hrát. My brzy začneme i druhou sérii, z tohohle.
z tohohle dílu Warhammeru. Nevím úplně přesně kdy, ale každopádně, pokud máte chuť si se tak nějak jako podílet na rozhodnutí, za koho budeme hrát, protože to upřímně ještě... Tohle mě nebaví. Protože to upřímně ještě nevím. Nebo spíš jako já bych věděl, ale... já už jsem si vybral sérii, takže vy byste si mohli taky víceméně zvolit sérii sami. Bude hlasování na Steam skupině, odkaz na Steam skupinu najdete v popisu videa. Takže až se to tam objeví, tak můžete hlasovat, napsat do komentářů, za koho byste chtěli, aby hrál další sérii. Jo, Lizardmeny, Znešený elf nebo Ještěry, Znešený elfy, Temný elfy. Až to tam bude, tak pište do komentářů, zatím ne, ale až to tam bude, jenom upozorňuji. Tak, co jsme splnili? My jsme něco postavili, jasně, dobrý, díky. Hele, zase jsme něco splnili, to je docela fajn tohle, taky podporuje tu kampaň. Já jsem to říkal, myslím, že v jedné ze sérií, že těch misí tam bylo strašně málo a byly fakt blbě udělaný. Tady zase na druhou stranu si říkám, že je možná drobátko víc, než by mohlo být, takový chaotický, lehce jako přeplácaný, ale je to fajn, je to dobrý, že to tady je. Ještě bychom si to mohli číst, ale třeba někdy jindy. Tak. Můžeme zkoumat technologie. Super, máme novou misi. Vyzkoumej technologii. Díky. Such operatives may move behind enemy lines. To už mám, Joudo, dětku. Ďábelské plány. Vyzkoumej ďábelské plány. Následující počkej, abys pokročil ke zkoumacím technologii. Aha, takže abych mohl zkoumat technologie, musím prvé zkoumat. Nová mise. Naverbuj následující počkej hrudiny. To už jsem ale udělal. To už... Tak. Budeme... To bychom mohli si zahrát, abychom viděli to město, to chci. A tohle si taky zahrajeme. Jak to uděláme? Dáme to takhle. Tak. Zahrajeme si v obě bitvy. Protože mě to prostě baví. Já vystřihnu to nahrávání, ten loading a ono se zkrátí ta epizoda. To je taky fajn, co? Hele, my se máme přepadení, já na to trošku zapomínám, že oni jsou jako bestie a mají taky přepadení furt. To je úplně krásný tohle, to prostě žeru. Ha. Tak, tři regimenty z téhle strany. Krysáci. A vás kam dáme? Vás můžeme dát tak nějak. Jo, oni, jak jsou to úplně... To jsou jak ty vidláci, no a oni nemají ani zbroj, nic. To jsou taky ty vidláci z od Bretonie a možná zombí od nemrtváků, nevím, za ty jsem nehrál, takže úplně netuším. Jo, já je takhle chytře posílám na to levý, tady levý a pravý křídlo takhle, kde jsou střelci, že jo, a oni vůbec nemají štíty, takže budou mít největší ztráty proti střeleckým jednotkám při útoku. Jsem to ale chytrý generál, že? No nevadí. Mimochodem, jakoby v tom jednom díle jsem zmiňoval, že Skaveni neútočí... Hlavně jsem chytrý generál, že jsem tady zapomněl Thryna. Dobré, no, tak to jsme trošku... A přemýšlím úplně nad něčím jiným a... Typické, pro Skaveny typické. Ne, já jsem v jednom minulém díle, už ani nevím, v kterém zmiňoval, že Skaveni prostě neutočí nějak záludně, ale napřímo. To je samozřejmě trošku blbost, oni útočí záludně, ale oni plánujou a tak nějak to jako přeplánujou. Až prostě stejně útočej jakoby přímo, vys třeba nul, no kdy sice dobře udělali, tam bylo spousta plánů, jak to zničit, každý klan měl svůj, ani jeden se nepovedl, ale pak teda udělali víceméně v uvozovkách přímý útok skrz kanály, že prostě vylezli uprostřed města a začali útočit na co se dalo, že jo. A takže jasně, není to úplně jako tak přímý útok jakože na hradby,
ale nemají jakože žádný šiky, taktiky, jo, rozložení jednotek nějaký speciální, jak třeba řekněme říše, nebo tady ty vznešení elfové, nic takového tady u Skavenů nehle. To je prostě horda, která se valí, ač jejich vůdci zamýšlejí jakoby něco třeba, spotřebuje mi to jídlo, když to vyvolám? Ale tohle žeru prostě, nevím, nevadí. A vyvalí se klanový krysy. Haha, to je bomba. Tak. Ale pojď na něho. Quick. Dělej, utíkej. Jsi pomalej. Jsi dobrý, ty vole. Dobrej. Utíká. No na to, že jsou obklíčení elfové, tak se brání statečně. Ale to jenom díky tomu, že jejich vůdce je stále naživu. Což se brzy změní, až k němu přiběhne unavený Thrin. Ty vole, on mi tady odhazuje Skaveny, to není fér. Počkej, neblbni ty vole, to jsou chudáci zvířátka. Pošleme na tebe petu. Dělej, Thrine. Pojď, zautoč na něj. A fazele. Dej mu na budku. Souboj Thrina a fazela. A asi tak 200 dalších krysáků. Dobrý ty mraky. Zak. To je dobrý. To je hodně dobrý. Se snaží. Počkej, ty jsi teďka odhodil krysáka? Chudák krysa. Zvedá. V oklepečeních a běží zpátky. Naděj. Ale už zdrhá. Jsme zvítězili. Thrin zvítězil. Jak je na tom? 1000. Dobrý. Tohle mě baví. Zrychlíme to. Ať stíneme ještě druhou bitvu. Už ztrácej morálku. Už ztratili úplně morálku. Tady ty dva regimenty bojují ještě, ale... To šedý je mimochodem morálka. Nebo by aspoň měla být, myslím. Hurá. Ale myslíte, že budeme schopni tohodle jich... ...467. Kam utekli tihle, tyhle? To nedoženeme asi už. No Thrin určitě, ten se naběhal teďka. Polní maršál, jsme dostali achievement, co to je? Vyhraj v průběhu jedné kampaně 10 bitev, úžasné. To jsou taky achievementy, které dostáváte za výdržné, že jste něco úžasného udělali, ale prostě jenom, že tu hru hrajete. O tom už jsme se bavili, oni víceméně neslouží jako tak jako pro vás, ale spíš pro ty vývojáře, aby věděli, jak dlouho tu hru hrajete. A kam až jste se dostali. Teďka si to nahraje prostě rychle, jo? Tyhle, to nepochopíš. Ale prostě nepochopíš. Čestné vítězství, já ti dám čestné vítězství. Kolik máme jídla? 5. Já jsem si teďka tak říkal, že jako úplně asi nebudu brzo ničit ten jejich přístav tam. Proč, tyhle? Jídlo zadarmo, peníze zadarmo, zkušenosti zadarmo. Hele, získané potraviny. Super. Zotročíme. Byl zabit? Super. Paráda. Šance na úspěch si dále modifikuje 8%. Úkladná vražda? No. Příjmy ze splnění. Sabotér sklanu Skyrie? Nebo nemá to být Sky... Skyrie? Skyr? Ok. Tak, jedna bitva by byla, ještě si tady dáme nějaký bod zkušenostní, asi trošku pozbudíme. My jsme ho neměli v boji, takže je jasný, že velení jako pokulhávalo, ale pozbudíme trošku Thrina, je to válečník přece jenom. Vrátíme zpátky se do sídla, abychom měli
abychom měli rychlejší léčení a možná bychom mohli zaútočit na tohle joudu, který teda nebezpečně to tady verbuje notky. No ale každopádně my jdeme zaútočit na Thor Surpindar. Což je jednu stranu super, na druhou stranu mi to zase sebere jedno jídlo, že? Budu zase hladovět, ach jo. Tak jdeme na to. Čerstvě pojmenovaná armáda. Tak uvidíme, který z vás zemře jako první. koukám, že ty města úplně jako nezměnili. Škoda, že to je jenom takovýhle jakoby z jedné strany útok. Jo, když si vzpomenu na útoky na města v Empire Total War, kdy prostě jste mohli zaútočit z jakýhokoliv směru na to město. To bylo krásný, ne přece? To bylo super. Asi, že to není nemožný tady. Myslím, že to není jako zase až tak nereálný, aby to nemohli udělat. Prostě... Nevím. Jo, teď utočíte prostě jenom z jednoho směru. Jasně, tři brány, dobrý, ale furt je to jeden směr, nemůžu točit zleva, nemůžu točit zprava, nemůžu točit zezadu tady. Prostě omezuje to trošku. Tak jo. Máme připravené oblehací zbraně. Ty jsi nějaký akční dětku. Hele, dětku. Tak. Zaútočíme kanály. O, tady už se nám začínají lehce snižovat FPS. Na 40 to padlo. 49, 50. No, tak jako, jasně, chápu, jako proč, protože to město je trošku... Proč tam mají duhu, tyhle? To jsou jak My Little Pony. Vzdešení elfové jsou brownies. To tak vypadá. O, tady máme posily z klanu tvůrců. Kolik jich je, jsem si ani nevšiml, kolik jich přijde, to se ani nepíše. Proč se tam nepíše? To je škoda, že se tam nepíše, to by tam mohlo psát klidně, bez problémů. Tak, kdo bude útočit? Bouřná havěť nám zaútočí přímo asi na hlavní bránu, bych to tak viděl. Sebevražedný útok našich nejlepších válečníků. Ne. Budou je podporovat mutanti ze stok. A beranidlem zaútočí na bránu znetvoření myšáci. Tak. Noční běžce, ty dostanou speciální tady úkol, noční běžci. Jste skrytí, pánové. Ani jeden nejste skrytý. Teď jste skrytý, tak teď jste skrytý, super. A když se namačkněte se tam do těch stromů, vylezte prosím tě do koruny stromů, jo, pánové, vylezte tam. Tak, koho máme tady? Kopí morů. Já zautočím čelně, hele. Zasadíme jim... Je takhle, teoreticky já bych se mohl roztáhnout, kde by to šlo, že jo. Úplně po celý tým mapě, nebo délce těch hrdeb, a oni nemají tolik jednotek, aby mě v tom nějak zabránili. A tak oni nemají tolik jednotek, aby mě v tom zabránili tak jako tak, takže to je úplně jedno. Jaký dostřel mají ty věže? To nevíme, že jo. No, víme z minulých oblehacích her, že, nebo z první Warhammeru, že ten dostřel je poměrně neomezený, bohužel teda. Vy se můžete skrýt, vy jste teďka taky skrytí. Vy půjdete útočit na bránu, čelní útok, až to tam, znetvoření myšáci, až to probourají. Tak, koho pošleme? Kopínici, vás pošleme sem, hle, vy budete podporovat hlapartníky. A další regiment požírači uší půjdou asi společně s klanovými krysami, nepojmenovanými, tady na levý křídlo. By mohli jít. Tak, zaútočíme z mnoha směrů, ze všech stran. Nikde nás nebudou čekat. Ušáci. Tak. Kam s plamenomečíkama? Ale akorát nám to vyšlo. Tudu,
To je podobný motiv jak z hry o trůny, ty bláho. Hudební. Fakt, že jo? OK. Ty bláho, kam se střelcema? Necháme je zatím tady, uvidíme. Oni jsou celkem pomalí. Vy byste mohli tady s těma, len s těma. Proč ne? Tak, zahájíme bitvu, respektive si to pauzneme, aby všechny ty věže dojeli zaraz. Tak. To bude samozřejmě trošku masakr tady. Ale o tom to je. Jo, tady mají regiment. To nám vůbec nevadí, my uděláme rychlý přesun po křídlech, pomalý přesun středem. Tady, vzhledem tomu, že jsme skrytí, nemají nic, takže noční běžci budou mít volné pole působnosti. To je krásné, oni spíš už neměli moc regimentů. No, jeden tam mohli dát, že jo, tady třeba ten velitelský, no, ten čeká, až tam naběhnou mý zlobři. Tak, můžeme se jít teďka tak lehce kochat útokem. Dětku, mlč, kocháme se. Hele, neníčte mi to, je to nově postavený. Ty vole. Kvíku, pacha. Počkej, kvíku jako to ne. Ale kvíku, zales. Kvík musí velet z bezpečné vzdálenosti. Oni útočí fakt jenom na něj, čistě. Škoda, že nejde zadat, jakoby sleduj jednotku. Ty jo, to by byl dobrý příkaz. Sleduju jednotku. Proč ty regimenty jsou rychlejší? To je trošku zrada. Tady jsme už připraveni. Pal, pal, pal. Jo. Šup. Je škoda, že ten katapult je prostě nejpomalejší tady, nebo ten katapult, to beranidlo je prostě nejpomalejší věc. Už jdeme. Kvíku, běž. Tak. Noční běžci. Noční běžci, jdeme. Ano, noční běžci, útok. Na bránu! Zaberte bránu! Ty jo, taková havěť válečná se tady vyvalila. Naše elitní jednotky. Dobrý, nej to úplně jednoduchý, takže... Oni tam ani nedojeli. Znetvoření myšáci. Snaha byla. Hele, posily už nám tady dojeli, super. Kde ten náš druhý regiment, ten zdrhl už? A jeden tam je? Kde ten druhý? Počkej, hledá se regiment. A to je jeden, kde je druhý? Tam poslal dva? Přece neumřeli, ne? To bych někde... Jo, víte to, na co jsem zapomněl? Na tohle jsem zapomněl. Hele, jak se ti to líbí, když ti dozad vpadne... A věď. Když ti padnou... Jo, on se zrovna otočil zády, aha. Akorát je to 90-kový jenom. Tak, brány... No. Běžte, bratři. Trošku chaos v tom útoku. Utočíme. Tady jsme to dobili, jdeme dolů. Tak, kde máme našeho kvíka?
Kvíku, prosím tě, vyles nahoru. A můžeme dát druhý regiment, jo? Tak jo. Tak. Paráda. Tajná akce nočních běžců. Zapte nepřátelského generála. Zapte ušáky. To je se brání nějak. Oni se docela, nejsou oni opance, dětku. Štít. Oni mají zbroj 40, ty král. My máme kolik? 25, ok. Oni jsou docela dobře opancéřovaný, ty elfové. On trvá, než je vždycky vykosíme, když spolu bojujeme. A ono upřímně teda trvá, i když bojou, jakoby, když bojujeme v přesile. Jo? Koukněte na to. Kolik? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, tak 20 elfů tady zbývá. Až Kvík je tady to rozbil. Ale prostě, jaký přesile se brání ty elfové. To je hustý. Nejsou úplně nejslabší jednotky, jo, koukejte tady, jak zadržujou tu havěť naši. Fakt to s těma Skavenamach bude chtít hodně... Na volném poli je to jednoduchý, když jsme nebo na otevřeném poli. Je to jednoduchý, protože máme možnosti jakby jít na křídla, měnit pozice, stáhnout se, zaútočit, přesunout se a tak dále. To oblíhání je tady poměrně jakoby straightforward, že to je přímý. Že úplně nemáte nějak zázrační šance, jak jakoby někoho třeba přepadnout záludně při tom oblíhání, řekněme skřídla nebo takhle. Takže to oblíhání s krysákama asi nebude zatím. Oni mají stroje, oni mají spoustu strojů taky tak, to se jako dostaneme k tomu i. A to jako je super, to až budeme mít, tak to asi bude o ničem jiným trošku, ale zatím nemáme. Zlobři se vůbec nedostali ani do boje. Já jsem s nima chtěl prostě proběhnout, že jo, bránou, protože vždycky za bránou se skrývají nějaký regimenty, ale myšáci ani nedojeli k bráně s tím beranidlem. Škoda. Tak. My si můžeme dovolit, ty vole, 20 potravin na úroveň 2, to asi si úplně dovolit nemůžeme. Můžeme si dovolit to obsadit vůbec, to město? No, když to neobsadíme, my obsadí to klan tvůrců a to přece nemůžeme dovolit, aby klan tvůrců si připsal zásluhy našeho boje, to ne, ne, ne. Takže vykrademe a obsadíme. Tak. Získáme vlastnost bonus k čelnímu toku velení, výborně. Úkol úspěšně splněn, navíc to byl úkol. Jsem zase zapomněl, že to byl úkol. A dostáváme s armádou, které velí Kvík vyhrali v jednu. To je taky jako... to už... Nejsou moc rozmanitý takhle ty questy, řekněme. Kouzelný předmět, výborně. Výborně, a jsme veteránem, co to znamená? Achievement zase. Měj šlechtice úrovně 10, ano. No, super. My doplníme havěť. Jsme pěkně už jakoby pokročili, už jsme vylevlovaný, tak to je fajn. Tady se blíží další trapná výprava elfů, kterou rozdrtíme raz dva. Thrin doplní havěť a bude připraven k boji, není problém. Tady si poradíme s touhle spourou těch nuzáků, to Morfinrod bude zabit. Prvé ale ho stáhnu z kůže, vytrhám mu jeden chloupek za druhým a pak ho stáhnu z kůže. Tady můžeme něco postavit, nelítostné plány, odemká technologie, super, veřejný pořádek, potřebujeme celkem, jo, nákaz a Skavenů, 3000 to stojí, nebo můžeme zde
úroveň 3, což je dobré. Uděláme tohle, ať se rozšíříme. Tak. A to bude pro dnešek všechno, prosím pěkně. Dvě bitvy, krásný. Máme pojmenování za sebou, to jsem strašně rád. Já si to budu postupně doplňovat, jak to budete psát. Nevím, uvidíme, jak rychle to budete psát. Nějaké jednotky jsou volné, ještě si zrekapitulujeme teda, co je volného. Máme volný klanový krysy. 1, 2, 3, 4 regimenty. Máme volný... Máme volnou bouřnou havěť za Lapartnama. Máme volný zase kopíníky, 4. A dva klasické regimenty těch klanových krys. A máme otroky, ale to spíš asi nedoporučuji pojmenovávat. Takže to je prosím pěkně všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer. A ze show let's play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Ano, ano. Tak čau.